A zvuk? Zvuk 012. Režie? Akce. Tak už jsme skoro na konci. A abyste viděli, jak se dá stáří nebo stárnutí krásně aktivně prožít, tak nám zaspívá sbor dam z Elpidy. A Šimon nás doprovodí na perkase, Zuzka ta bude řídit dámy, jak mají zpívat, i mě. A s Vaškem Havelkou, my se známe, my jsme spolu už zpívali v mojí kapele, ale ty máš přece taky kapelu, jak se jmenuje? Taky. Please the Trees. No, tak Please the Trees, to je taková kapela do herbáře, takže já myslím, že to bude krásný zakončení tohohle dílu. No a mezi tím, jak budeme zpívat, tak samozřejmě musíte posílat ty DMSky. Jo, DMS Elpida 90 87 777. Tak můžem, dámy? Tak super, tak je to tvoje. Happy day, oh happy day, oh happy day, oh happy day, when Jesus walked, when Jesus walked, Jesus walked, when Jesus walked, Jesus walked, when Jesus walked, he washed my sins away, oh happy day. Elpida 30, 60, 90, 8, 7, 7, 7, 7. To nejsou moje míry, to je dárcovská SMS pro Elpidu. Děkujeme.